Zdravím, tady Petra. Dneska tady mám jako hosta Libora, který je solution architektem systému Microsoft Dynamics 365 Finance and Operations, známým také pod starým názvem Axapta. A dneska se budeme bavit o nákupu v tomto systému. Ahoj. Libore, mohl bys nám na úvod říci, co je hlavním smyslem oddělení nákupu? Hlavním smyslem oddělení nákupu nebo zásobování je zajistit včas dostatek zboží nebo materiálu pro pokrytí požadavků zákazníků. U výrobních společností je také nezbytné zajistit hladký chod výrobních oddělení v návaznosti na optimální využití výrobních zdrojů a jejich kapacit. Výroba je ale jeden z příkladů. V roli interních zákazníků pro nákup vystupují prakticky všechny oddělení společnosti. A není to trošku málo? Dalším důležitým kritériem je samozřejmě zabezpečit ekonomickou stránku těchto procesů. Tedy zejména optimalizaci skladových zásob nejen vzhledem k aktuálním potřebám zákazníků, ale také vůči očekávanému vývoji zákazníků a budoucímu vývoji trhu. Konkurenční výhodou společnosti jsou tedy pouze efektivně vynaložené náklady a investice. A jak mi v tomto může pomoci nějaký ERP systém? Hlavní přínos moderních informačních systémů spatřujeme ve dvou rovinách. Za prvé, to jsou jednoduché, jednotné a přehledné procesy v oblasti nákupu. Týká se to zejména automatizace nákupních činností a podpora uživatelů při jejich rozhodování. A za druhé se jedná o přesnou kvantifikaci potřeb společnosti a schopnost rychlé reakce na aktuální změny v potřebách společnosti. A jak vypadá takové uživatelské rozhraní tohoto systému? Pojďme se na ně podívat. Pracovní prostory jsou efektivní nástroj, jak získat rychle potřebné informace a snadno se dostat až ke konkrétním údajům nebo dokladům. Nyní si ukážeme krátce čtyři základní pracovní prostory, které se týkají oblasti nákupu. Prvním z nich je příprava nákupní objednávky. Pracovní prostor příprava nákupní objednávky zobrazuje přehledně pracovní objednávky z různých stavech. Mezi další pracovní prostory patří příjemka a zpracování nákupní objednávky. Zobrazuje zejména příjmy nebo objednávky, které jsou již fyzicky na skladě, ale dosud pro ně nebyly zaúčtovány příjemky. Pracovní plocha s názvem záznam faktury dodavatele slouží k tomu, že nám poskytuje informace například o příjemkách, které dosud nebyly vyfakturovány. A poslední pracovní plochou je pracovní plocha platby dodavatelů. Pracovní plocha platby dodavatelů nabízí zejména díky technologii Power BI Embedded analytický pohled na platby a nezaplacené faktury. Procesy nákupu se liší podle segmentu, ve kterém se firma pohybuje. Umíme navrhnout vhodné řešení pro různé typy firem? Ano. Díky systému Dynamics 365 Finance and Operations dokážeme flexibilně přizpůsobit navržené procesy různým metodám nákupu. Mezi první ukázky procesů bych zařadil ukázku nákupu pro interní potřeby. Je to proces, který se týká všech typů organizací a i když většinou z pohledu hodnocení nákupu nepatří mezi hlavní procesy, určitě se dá najít cesta, jak uvolnit ruce nákupčím pro další činnosti zvýšením efektivity jejich práce. Mezi nástroje zvyšující efektivitu procesu patří například nákupní žádanky. Sjednocují prostředí a procesy pro všechny zaměstnance společnosti. Podrobnější ukázku interního nákupu najdete v jednom z našich předchozích článků. Důležitější je však nákup materiálu a zboží pro hlavní biznis zákazníka. Ano, proto je oblast nákupu velice úzce integrována na modul plánování. Přesně určit množství, které má být nakoupeno a
termínové sladění s očekáváním výroby nebo prodeje je nesmírně důležité ve finále pro celkový hospodářský výsledek společnosti. A existují i další způsoby vytváření objednávky? Ano, existují. V minulém díle jsme si ukázali vytvoření objednávky z nákupní žádanky. Objednávku lze vytvořit i z poptávky, nákup lze vytvořit automaticky z výrobní zakázky, například pro kooperace. U projektových organizací lze vytvářet objednávky přímo z projektu. Možností je celá řada. A všechno se do našeho dnešního videa asi nevejde. I když práce v systému je přehledná a efektivní, tak asi teď opravdu nemáme prostor nebo ani ambice naše diváky nudit nebo je školit. Pojďme si ukázat příklad, jak snadno lze vytvářet objednávky pro zboží a materiál a jaké podpůrné informace ten systém uživatelům nabízí. Minule jsme si ukázali schvalování nákupních žádanek pomocí workflow. Lze takto schvalovat i objednávky? Ano. Systém umožňuje schvalování i nákupních objednávek. Procesy schvalování lze volitelně aktivovat i pro pouze konkrétní vybrané dodavatele. Kromě schvalování objednávek lze aktivovat procesy i pro faktury nebo pro platby dodavatelům. Opravdu už záleží jenom na tom, jak košatě má zákazník nastavené schvalovací procesy. Ukážeme si, jak snadno lze takové workflow v systému spravovat. Jednotlivé typy workflow jsou v systému přiřazeny k příslušným modulům. Na ukázce vidíme typy workflow, které souvisí s modulem zásobování a zdroje. Prostředí pro konfiguraci schvalovacích procesů je uživatelsky snadné a přívětivé. Přehlednost a automatizaci nákupních procesů jsme opět ukázali v jednom z našich předchozích článků. Ale důležitá je také přehlednost a správa dodavatelů nebo ceníků. Ano. Dodavatelé, produkty, ceníky jsou nezbytné. Správné nastavení systému umožní hladký průběh všech procesů a minimalizuje to chybovost uživatelů. Ano, častým problémem bývá například nepořádek v dodavatelích, duplicitní údaje a nesprávné adresy nebo kontakty. Systém Microsoft Dynamics 365 Finance and Operations pomáhá udržovat pořádek v kmenových datech pomocí funkcionality globální adresář. Navíc možnost zapojení dodavatele díky dodavatelskému portálu přímo do procesu kontroly a údržby vlastních dat je cesta, která může snižovat naše náklady a naopak posilovat vztah s dodavatelem. Předtím si zmínil nejen dodavatele, ale také produkty a ceny. Ano, snadná správa a definice ceníků, stejně jako kontrola nad tím, od koho se zboží nebo materiál nakupuje, je důležitá. Pojďme se podívat na ukázku. Celá řada nastavení je dostupná přímo z karty dodavatele. Takže například seznam schválených produktů, které smí dodavatel dodávat, nebo ceník nákupních cen produktů jsou snadno dostupné. V jednom z předchozích článků opět najdete podrobnější ukázku spolupráce s dodavateli. A jak nám systém pomůže, pokud například chceme vysoutěžit lepší cenu nebo sjednat nákupní kontrakt za nějakých speciálních podmínek? Jedná se o standardní procesy a jsou systémem plně podporovány. Funkce požadavky na nabídky umožňuje hromadně oslovit více dodavatelů a zaznamenat jejich nabídky v systému, včetně jejich vyhodnocení, po případě zápisu nabízených cen do ceníku. Pro odpovědi dodavatelů lze opět využít dodavatelský portál. O cenách jsme již hovořili. Pokud si ale zmínila možnost vytváření nákupních kontraktů, na to se můžete podívat v našem předchozím videu. Dnes jsme tedy mluvili o tom, jak nám systém může pomoci s procesy interních nákupů, nákupů materiálu či zboží, a nebo při komunikaci s dodavateli a mnoho dalších věcech. Já děkuji Liborovi, že přijal moje pozvání. Děkuji. A
Uvidíme se s ním i při dalších videích na téma Microsoft Dynamics 365 Finance and Operations. Od nás je to už pro dnešek všechno. Děkujeme a nashledanou. Nashledanou. Konica Minolta. Rethink today to redefine tomorrow.